Dobrý večer nebo dobrý den, kde nás posloucháte nebo se díváte. Po osmé se setkáváme nad velikonočním příběhem, jak je zapsal evangelista Jan. Naším průvodcem je Jan Roskovec, který je autorem prvního, zároveň moderního komentáře k tomuto evangeliu, který vyšel loni v Biblické společnosti. Budeme číst 19. kapitolu, 28. až 37. verš. Potom Ježíš, který věděl, že všechno je už dokončeno, ještě kvůli dokonání písma řekne: žij s ním. Stála tam nádoba plná octa. A tak položili houbu nasáklou octem na izop a podali mu k ústům. Když pak přijal ocet, řekl: Ježíš, dokončeno. A sklonil hlavu a odevzdal ducha. Židé ovšem, jelikož byl den přípravy, aby těla nezůstala na kříži v sobotu, přičemž v tu sobotu byl velký svátek, požádali Piláta, aby jim přelámali nohy a mohli být sňati. Tak vojáci šli a zpřelámali nohy tomu prvnímu i tomu druhému, který s ním byl společně ukřižován. Když však přišli k Ježíšovi, viděli, že už je mrtvý, takže mu nohy nezlámali. Ale jeden z těch vojáků mu kopím probodl bok a hned vytekla krev a voda. A ten, který to viděl, vydal svědectví. A jeho svědectví je pravdivé. On se byl jist, že mluví pravdivě, abyste i vy věřili. To se totiž stalo, aby se naplnilo písmo. Jeho kosti nebudou zlámány. A ještě další místo z písma praví: uvidí, koho probodli. Vstupujeme do té skoro nejsmutnější části pašijového příběhu. Co je dokončeno a s jakým úspěchem? To je to klíčové Ježíšovo slovo, které se tady podle Jana ozývá, to je dokončeno. Ozývá se to tady vlastně třikrát. Nejdřív na začátku, že Ježíš, který věděl, že je všechno dokončeno, pak ještě jednou, aby se dokončilo písmo, a potom těsně předtím, než zemře, Ježíš sám prohlásí, je to dokončeno. Třikrát se tady tohleto slovo ozve malé ploše, což je zřetelně jaksi upozornění toho čtenáře, že Jan chápe tu Ježíšovu smrt v tomto smyslu. Je dokončeno. A teď co je dokončeno? To je ta tvoje otázka. V zásadě v Janově evangeliu je to zřejmé. Slovo Boží, nebo vůle Boží, Boží dílo. Tak mluví o svém poslání Ježíš hned na začátku ve 4. kapitole, kde říká, že to je jeho pokrm, aby dokončil, dovedl ke konci, to znamená až do samého konce, boží dílo. A to je hned na začátku tedy toho evangelijního příběhu. A tady na konci se to, ten evangelista zdůrazňuje, tady na konci se to dokončuje, se to skutečně uskutečňuje. To dokončení zřetelně znamená, že prostě je to všechno. Nezůstalo nic, co by ještě jaksi mělo být učiněno, nic v zásadě jaksi otevřené, nic nedokončené, což je vlastně přesně opak toho, čím zase zvnějšku viděno ten Ježíšův konec působí.
že z vnějšku viděno je to jakási tragédie, předčasné ukončení mladého života, relativně mladého, že člověka ve 30 letech zhruba a tak dále, přerušení, kolik toho ještě mohl Ježíš udělat dobrého, si člověk říká, kolika lidem ještě mohl pomoci a tak dále. A proti tomu právě to evangelijní svědectví zdůrazňuje právě tady v tomhletom Ježíšově konci dospívá boží dílo, zase musíme říct to uskutečňování boží sebeobětovné lásky dospívá svého cíle. Jo, není to prostě jakési abruptní, předčasné přerušení něčeho, co ještě mělo pokračovat dál, ale ta vnější tragédie se stává naopak jakýmsi dovedením toho božího díla do samotného cíle. Součástí tohohle toho Janova důrazu je také to, že Ježíš, tak jak ho líčí Jan jakoby potlačuje nebo vymazává z toho líčení toho Ježíšova konce všechny ty bolestivé a tragické momenty. Ne, že by to nějak maloval na růžovo, že by Ježíš nějak jaksi s veselou písní na rtech k tomu svému konci spěl, to v žádném případě. Nelíčí Ježíše jako takového hrdinu, kterého nic nebolí, ale v té janovské scéně jaksi převládá jakýsi zvláštní pokoj. Ježíš vlastně zemře pokojně, což je zase v ostrém napětí to Janovo líčení s tou skutečností, jak si ji můžeme představit, jak si v té historické syrovosti toho, o čem jsme mluvili minule, jak se umírá na kříži a tak dále. Takže tady Jan nepochybně chce jak si velmi zdůraznit. Tady dospívá to kvůli čemu Ježíš přišel do svého cíle. Už není potřeba nic dalšího. Ty jsi mi některé otázky sebral a na některý mi nahrál. My jsme začali od toho druhého slova, které dneska zasnělo, ale je tady ještě to první, kdy Ježíš řekne žízním. Je to vyjádření toho právě, že tady umírá člověk. Člověk se všema lidskýma potřebama. Určitě. Nebo to má jiný smysl? Byť ta žízeň se v tom evangeliu podle Jana mihne několikrát na dost podstatných místech. Ano, ale má tuhle tu funkci prostě podtrhnout, zdůraznit tu lidskou obyčejnost, to jest lidskou slabost člověka Ježíše. Ježíš jako žíznící je vylíčen právě také v té čtvrté kapitole, na kterou jsem před chvílí odkazoval, v setkání se ženou u studny. A aby ta souvislost byla čtenáři ještě jaksi nápadnější, tak už u té studny, kde se mluví o Ježíšově žízni na začátku čtvrté kapitoly, Jan vlastně bez nějakého bezprostředně zřetelného důvodu uvádí, v kterou denní dobu to bylo. A ta doba přesně souhlasí, ten časový údaj přesně souhlasí s tím časovým údajem, který se potom ozve, když Pilát vynese, nebo nevynese ten rozsudek, ale když Ježíše předá k ukřižování. Znamená ve stejnou hodinu, v tu polední hodinu, Ježíš žízní už tehdy u té Jakobovy studny, kde rozmlouvá s tou samařskou ženou. A tam také je Ježíš líčen právě v té lidské obyčejnosti. Tu obyčejnost ta žena sama zdůrazňuje, říká, ty nemáš ani žádnou, on Ježíš říká,
já bych ti mohl dát napít, ten Ježíš žíznící. A ona mu říká, no ale ty nemáš, čím bys tu vodu načerpal, že jo? S čím se zřetelně, jak si ukazuje, ten nápoj, to utišení žízně, které nabízí Ježíš, nemá podobu toho čerpání vody z nějaký stupně, utišení jiného druhu žízně, jakéhosi základního druhu žízně pro život, po životě. Ježíš se tam už v té čtvrté kapitole představuje vlastně jako ten, kdo dává, otvírá člověku skutečný život, ale právě už tam jako ten, který sám žízní, že tam je Ježíš ten člověka k tomu životu, který je něco víc než jenom ten pozemský biologická existence, nevede jako jakási andělská bytost z jiného světa, ale právě jako ten obyčejný člověk, který má žízeň. A tady je to ještě zdůrazněno jako ten, který žízní na kříži, který umírá z žízní. Protože jsem z té jižní Moravy, tak by mě zajímalo, co mu dávají pít. Je to skvašený víno. Všechny ty překlady se drží toho, že to je ocet, ale tak co mu dávají pít? No je to, když se to přeloží přesně, tak je to ocet, ale ocet vinný nepochybně, že, takže v podstatě zkvašené víno a je taky doloženo i odjinud, že se prostě tenhle kyslý nápoj patrně naředěný vodou prostě používal jako nápoj k tišení žízně v těch oblastech, kde vedro je poměrně běžná věc. Takže to je asi to, co tady Ježíšovi dávají. Ale i to je jaksi spojeno právě s tím, že se tady naplňuje písmo, jakýsi zvláštní detail. Nevíme úplně přesně, na jaké místo z písma se tady odkazuje. O té žízni se mluví v různých žalmech. Ale je zajímavé, že tady vlastně Jan tu scénu líčí, takže jakoby to písmo i v tohletom detailu ještě jaksi se uskutečňuje, naplňuje, aby naznačil jakousi podrobnost a úplnost toho dokonání, že až po tento detail, který v tom detailu ukazuje toho žíznícího člověka, Ježíše jako toho žíznícího člověka, je to všechno jaksi uskutečněno. Ale na to, co se ptal, patrně prostě vinný ocet naředěný vodou. Já přemýšlím, jak ti nahrát a zároveň si ještě nechat jednu otázku, ale ten izop, který je k tomu použit, je symbolický. Ten hraje roli možná stejnou, jako když potom tomu Ježíšovi nezlámou ty kosti, kde se nám ozývá ten pesachový beránek bez vady. Přesně tak, no. Jakoby technicky nebo přírodovědecky se neví úplně přesně, jakou rostlinu tady máme mít na mysli, která by se mohla použít k tomu, aby jako dlouhá, nějaký dlouhý stonek, na kterém by se dala ta houba s tím octem vyzvednout k tomu žíznícímu na kříži, ale zřejmě je tady tahleta asociace izop, má ten okoličnatý květ, že jo, takový ten střapec, a ten se používal jako takový štěteček a
objevuje se v různých kultických předpisech ve Starém zákoně a právě také v souvislosti s velikonočním beránkem, takže to je patrně jakási souvislost, kterou tady tenhle ten detail má naznačit. Kromě těch výslovných citátů, kterou bychom měli připomenout, kromě těch výslovných citátů, a kterých je i z těch samotných je tady poměrně husto, tak je ještě spousta jakýchsi narážek na ty starozákonní souvislosti a ten Izop je právě jednou z nich. A je další z nich to, že Ježíšovi nebyly zlámány kosti? Kromě toho, že pravděpodobně umřel dřív než následkem toho bičování. To je zase jeden z detailů, který můžeme sledovat, jak to vypráví. Teď. Od beránka lámání kostí. Jak už jsem řekl, je to jedno z míst, kde ti svědkové nějakým způsobem přemýšlejí o možném hlubším významu té historicky dané skutečnosti. Tou je patrně to, že prostě Ježíš zemřel relativně brzy. To patrně souviselo s tím, že byl předtím bičován, takže byl už vlastně tělesně vysílený a že ta smrt na kříži netrvala tak dlouho jako obvykle. Tam jaksi silnější jedinci podle různých historických zpráv mohli umírat i den a víc, i několik dní to mohlo trvat, než úplně jaksi skonali na tom kříži. Ježíš tedy zemřel zřejmě relativně brzy. Ten detail s tím lámáním kostí, který tady Jan uvádí, zase je jaksi historicky doložený. To se dělalo, když chtěli tu smrt těch ukřižovaných nějakým způsobem urychlit. Těžko se nám to chápe jako jakási rána z milosti, protože to samo o sobě taky toho člověka nezabilo hned, ale přece jenom to skonání urychlilo. Zase ti, kdo o tom píšou, tak to popisují tak, že se to dělalo většinou nějakou palicí, kterou prostě tomu člověku zlomili, jak si vytvořili otevřené, rozdrcené zlomeniny na nohou, tam, kam dosáhli a tím způsobili krvácení. Tak toho byl Ježíš ušetřen a Jan to zase dává do souvislosti s biblickou narážkou, která patrně odkazuje na instrukce pro zabíjení velikonočního beránka, kde je uvedeno v Exodu ve 12. kapitole, že se tomu zvířeti nemají lámat kosti. To znamená, že je to patrně zase jakýsi odkaz na tu velikonoční symboliku, kterou Jan v souvislosti s Ježíšovým ukřižováním nebo s Ježíšovou smrtí výrazně zdůrazňuje. Můžeme už tady říct vyznání, že Ježíš umřel za nás? Mohl bys říct třeba něco o teologii zástupné oběti? Tak to by byl trochu takový exkurs. To, že Ježíš umírá za nás, vlastně Jan pravuje to vyprávění dřív. Už jsme na ta dvě klíčová místa narazili v těch předchozích.
oddíle, kde jsme sledovali tu Ježíšovo, ten Ježíšův proces před Pilátem. A to je jednak ten jeho výrok z 10. kapitoly, kde mluví o tom, že dobrý pastýř položí svůj život za ovce, což je zřetelně přehánění, jak si takhle dobrý pastýř je jenom jeden, který je, jaksi, který dává přednost životu těch ovcí před svým. To zřetelně jaksi radikálně překračuje ten obraz, jinak ten pastýř, ten dobrý pastýř, který hezky o ty ovečky pečuje, tak o ně pečuje proto, aby z nich měl vlnu a mlíko a případně i maso, to znamená užitek. Ježíš ten obraz převrací, ten říká ten skutečně dobrý pastýř, za který musíme vidět Hospodina samého a celou ty starozákonní, tu starozákonní tradici, kde takto o Bohu jako dobrém pastýři nebo jako o pastýři se mluví. Tak to je ten jeden, to jedno místo, které právě už se naznačuje v té vlastní skutečnosti, že Ježíš tu jedná jakoby sám, není na ten kříž nějak dotlačen, protože v tom, ta souvislost je daná tím, že v tom výroku o tom pastýři pak Ježíš tohle to právě zdůrazňuje, že mu nikdo ten život nebere, že ho skutečně dává sám. A tím druhým místem, který tu zástupnost té Ježíšovy oběti si připravuje, je ten Ježíšův výrok z 15. kapitoly, kde mluví o přátelství, vlastně mluví o té skutečnosti, o tom významu své smrti výrazně řeckou terminologií, ten ideál přátelství, to je něco, co známe výrazně právě z řecké helenistické kultury, jako jakýsi vlastně nejvyšší stupeň lásky, tak o tom mluví už Platon, že? A tam zase Ježíš říká, nikdo nemá větší lásku, než ten, kdo za své přátele položí svůj život a vy jste moji přátelé. A z té souvislosti je zřetelné, že tu že to je míněno tak, že právě tím, že za ně pokládá svůj život, se oni stávají jeho přáteli, že to není tak, že by nejdřív měl nějaký spolek kamarádů, za které položí svůj život a za jiné ne, ale právě že tím, že jak si v té svojí sebezříkavé lásce jde tak daleko, vlastně vytváří z lidí přátele. Tady v tom oddíle se výrazně mění taková ta základní představa učedníka jakožto služebníka. Ježíš říká, vy nejste moji služebníci, ta podřízenost tady mizí, ale moji přátelé. Tak tyhle dvě místa bych asi uvedl jako místa, když Jan, ten janovský Ježíš, jakoby připravuje tohleto chápání té smrti Ježíšovi ve smyslu zástupnosti. To znamená smrti, která přichází k dobru těm druhým. Ještě je jedno takové místo, které bych asi v téhle souvislosti u Jana uvedl, a to je ta Ježíšova řeč v 6. kapitole Janově, kde výrazně o svém těle, o své krvi, doslova o své mase, o své krvi mluví jako o tom, co je potřeba jíst, aby člověk měl život. To je skutečně velmi jaksi syrový obraz, až to zavání jakýmsi kanibalismem, že zřetelně jakási v tom Janově kontextu jakási radikální interpretace toho, co vlastně k čemu odkazuje Večeře Páně. Totiž, že to je skutečně život na úkor, že to je užitek, který máme z Ježíšovy smrti. Je to jaksi velmi radikálním způsobem vyjádřeno.
Tak v těchto třech místech bych řekl, nejvýrazněji Jan připravuje už to chápání Ježíšova kříže v tomhletom smyslu. V tom samotném líčení Ježíšova ukřižování ta zástupnost pak už není nějak jakoby nově akcentována. To už ten čtenář by měl chápat předem. Já jsem si právě myslel, jestli tam není nějaká souvislost mezi tím beránkem, kterýmu nemá být zlámána kost, Pesachovým beránkem a Ježíšem, který možná umírá v podobnou chvíli, jako je zabíjen ve městě ten beránek. To jsem vlastně ještě měl k tomu přidat, to je pravda, to bychom asi měli doplnit. Tenhle ten velikonoční koncept toho beránka, který svou krví vlastně umožňuje únik ze smrti, že v té souvislosti Velikonoc, toho vyprávění o exodu, tak Jan jakoby z několika stran vlastně naznačuje v této roli, v této funkci, tady vlastně umírá Ježíš. Mm-hmm. Ty jsi mi už trochu nahrál, když jsi citoval to jedno místo, kde je dost řeč o jedení a o krvi. Z Ježíše vyšla krev a voda. Je to údaj biologický nebo teologický? Případně biologický s teologickým výkladem. Potkáváme se znamením křtu a večeře páně? Řekl bych, že to je biologický detail s teologickým přesahem. O tom, v čem může spočívat ta biologická nebo ta historická skutečnost, o tom se vykladači trochu přou. Ten tradiční výklad je, že to je vlastně známka už toho, že Ježíš byl po smrti a se začal jaksi oddělovat krev od toho krevního séra. Lékaři nebo fyziologové, kteří o tom píšou, nejsou tím úplně jaksi všichni přesvědčeni, takže úplně jaksi jasně nevíme. Řekl bych, že je pravděpodobné, že Jan to podává jako popis historické skutečnosti, ať už za ní jaksi si představuje cokoliv. A zřejmě popis zase vytvořený tak, formulovaný tak, že to vede k tomu symbolickému významu. Jestli to je přímo jaksi symbol křtu a eucharistie, s tím u toho bych byl trochu opatrný. Já bych řekl, že jaksi primárně je tady zdůrazněno to, že z Ježíšova boku vychází voda, ale z krví. Ta krev je tady jmenována na prvním místě. Čtenář Janova evangelia to upomene na Ježíšovo slovo z 7. kapitoly, z 38. verše, kde mluví o tom, že z jeho nitra poplyne voda. Myslí se tím, jak si ta voda, která symbolizuje život. A evangelista to tam na tom místě komentuje tím, to je vlastně Ježíšovo slovo o Duchu svatém, o tom božím životadárném, té životadárné moci boží. A evangelista tam taky odkazuje, že to je vlastně jakási předjímka, že duch ještě nebyl dán, ten jeho dar je spojený až s Ježíšovou smrtí. To znamená, že ta voda bych jaksi primárně viděl jako odkaz na tu tenost, která je tady zase
zdůrazněno, ale ta voda z toho boku Ježíšova, z toho nitra Ježíšova plyne z krví. Ten dar života, který Ježíš přináší, souvisí s jeho smrtí. Když to povíme takhle, tak potom bychom mohli říct jakoby za druhé nebo v druhém kroku bychom tomu mohli rozumět jako odkaz na křest a večeři páně, protože právě tenhle význam, jak křest, tak večeře páně v sobě nese. O křtu apoštol Pavel už mluví v 6. kapitole epištoly Římanům jako o včlenění do Ježíšovy smrti, vlastně jakýsi spolupohřeb, takhle o tom křtu mluví, to znamená jakési potvrzení té skutečnosti, že máme podíl na Ježíšově smrti. To je to, co tam Pavel velmi zdůrazňuje, že podíl na Kristu, ten účast na tom dobrodění, které Kristus přináší, je možný jedině skrze jeho smrt a díky jeho smrti, tak to jsme u toho křtu. No a u večeře páně to nemusíme nějak zvlášť zdůrazňovat, tam je to výrazně zase vyjádřeno tím odkazem k Ježíšově krvi, o tom už jsme mluvili v té 6. kapitole, vlastně zřetelně také, to je jakási interpretace obsahu večeře páně. Takže jak ten křest, to znamená v křesťanské tradici jakýsi iniciační ritus, jakési potvrzení toho, že se člověk stává křesťanem, tak potom ta večeře páně jako jakýsi, když to řeknu hodně obyčejně udržovací rítus, že jo, ten, který se opakuje, má to tu povahu pokrmu, tak jako pokrm, abychom mohli žít, tak musíme pořád jako jíst, nemůžeme s tím nikdy přestat, že jo, když přestanem, tak nepřežijem, tak obě tyhle ty vlastně akce, kterými je výrazně určená křesťanská existence, vlastně odkazují k témuž, k téže skutečnosti, že ten dar života, to nové, co Ježíš přináší, to přiblížení Bohu a jak všelijak jinak bychom to ještě mohli stručně vyjádřit, souvisí s Ježíšovou smrtí, vychází to z Ježíšovy smrti. Děkuju a poslední otázka pro tohle setkání. Je tam dost zdůrazněna ta role toho svědka. Musíš nám to ještě vysvětlit. To je svědka, ten, který vydává svědectví. No. To je ten, který vydává svědectví a je si jist, že mluví pravdu, abyste i uvěřili tady najednou, jakoby v tom vyprávění se ten vypravěč zastaví a řekne tohleto. Ty formulace, které jsou tady užity, se velice podobají nebo zřetelně souvisí s těmi oběma těmi si závěry, které Jan uvádí na konci 20. a 21. kapitoly a které oba vlastně zdůrazňují, zejména ten na konci celého toho spisu, na konci 21. kapitoly, zdůrazňuje, že jakýmsi garantem té tradice, jakýmsi garantem toho, co se tu vypráví, je očitý svědek. Je někdo, kdo to opravdu viděl. A jehož svědectví, tam je to řečeno v plurálu, my víme, že je pravdivé. Tady to je řečeno o něm, on si je jist, že mluví pravdivě, to je tady zdůrazňováno. Prostě ta jakási autentická spolehlivost, jako by tu ten Jan říkal, to není jenom něco, co máme z druhé ruky, něco, nějaký výplod našeho uvažování a přemýšlení, jakkoliv tohle nepochybně také součástí toho Janova evangelia je, to je očividné, ale Jan tady zdůrazňuje, to, co se tu o Ježíši vypráví a co se o něm dosvědčuje, je založeno na té historicky spolehlivé tradici. To říkají oba ty závěry a teď tady máme vlastně jakoby podobnou poznámku uprostřed toho vyprávění nebo na jeho konci, na jeho vrcholu, kdy Ježíš umírá,
to má podle mého soudu také zdůraznit, že tohle to je jakési jádro toho Ježíšova příběhu. Ten jakýsi punc, ta pečeť kvality, že, která je tady vyjádřena tím odkazem na to svědectví, je kromě toho závěru, kam nějak jako logicky patří, je zvláštní, že to tam je dvakrát, ale to si můžeme nechat na jindy. Ale ještě kromě toho je to tady vlastně na tom místě, které jakoby ten vypravěč se zastaví a chce vypíchnout, upozornit toho čtenáře, že to je to klíčové. Právě tady ve chvíli, kdy Ježíš umírá. Děkuju.